Čekejte na klinice Fajde. Jak vám mohu pomoci? Dobrý den, volám ze zahraničí. Chtěl bych se na vaši kliniku objednat k transplantaci vlasů a mám také pár otázek. Můžete mi prosím o klinice Fajde něco povědět? Samozřejmě. Dovolte mi představit vám naše zařízení. Maďarsko je země umístěná v centru Evropy, jejím hlavním městem je Budapešť. Naše země je již roky proslulá tím, že do ní lidé cestují pro stomatologické služby, ale stále větší počet lidí sem také jezdí kvůli službám transplantace vlasů. Díky naší dostupnosti nemusí klienti cestovat na jiný kontinent. Poskytujeme prvotřídní služby za přívětivou cenu. Přijeli k nám sem klienti z Velké Británie, Německa a Švédska a mohu s hrdostí prohlásit, že krom Portugalska a Monaka jsme již měli klienty ze všech zemí Evropy. Ti si nás vybírají nejčastěji z důvodu vysoké hodnoty, kterou za své peníze dostanou, přičemž nejdůležitější je pro ně samotná kvalita procedury implantace vlasů. Samozřejmě existují cenově dostupnější řešení v Africe nebo Asii, ovšem naši klienti preferují transplantaci podstoupit v Evropské unii. Klinika Fajde je největší a nejmodernější centrum vlasové transplantace v Maďarsku. Používáme ty nejpokročilejší techniky a nástroje té nejvyšší kvality. Naši lékaři se pravidelně vzdělávají a učí se nejmodernějším metodám transplantace vlasů. Mají vysoce bohaté zkušenosti. Naši lékaři patří mezi specialisty ve střední Evropě, kteří vykonali nejvíce transplantačních procedur a mají více jak 20 let souhrnné zkušenosti. Pracujeme s nástroji světové úrovně a jsme jedinou klinikou, kde si můžete zvolit mezi třemi různými typy procedury transplantace vlasů. Procedury jsou téměř zcela bezbolestné, jelikož pracujeme s nejtenčími jehlami, které jsou v Evropě dostupné, díky čemuž se pokožka pacienta zhojí rychleji. Měli bychom také zmínit, že na naší klinice vykonávají transplantaci pouze lékaři, kteří mají s touto procedurou zkušenosti. Na naší klinice nebude vaší transplantaci vykonávat sestra. Zaručujeme práci zkušeného experta. Pokud na tuto dvoudenní proceduru přicestuji ze zahraničí, můžete mi doporučit dobré ubytování? Samozřejmě, zarezervujeme pro vás hotel poblíž naší kliniky. Nicméně pokud chcete strávit noc v centru, není to problém, jelikož naše klinika je pouze 2,5 km od centra města. Naše poplatky za službu běžně zahrnují ubytování, ovšem ujistěte se při konzultaci procedury u našich kolegů. Může mě při transplantaci doprovázet člen rodiny? Můžete s sebou přivést rodinného člena, který ovšem bude muset počkat v čekárně, restauraci nebo si jít prohlédnout město. V místnosti výkonu procedury s vámi být nemůže. Kdy budu moci jít domů? Vrátit se budete moci v den výkonu procedury. Implantační metoda SHE vyvinutá na naší klinice, která vyhrála ocenění produkt roku 2013, je minimálně invazivní a hojení je po ní velmi rychlé. Nejsou tedy nutné žádné následné kontroly. Pro naše pacienty ovšem zůstáváme k dispozici skrze WhatsApp nebo Viber. Co je to produkt roku? Toto ocenění bylo poprvé uděleno v roce 1986 ve Francii a od té doby se stalo nejvýznamnějším oceněním za inovativní produkty a služby. Dnes se jej účastní více jak 30 zemí a je na celém světě považováno za prestižní ocenění, které je uděleno pouze produktům světové kvality. 2000 zákazníků hlasuje v anketě pro výherce. Klinika Fajde zvítězila v kategorii zdravotnictví v roce 2013 s naší implantační metodou SHE a transplantačními jehlami, které se k této proceduře využívají. Logo, které jsme vyhráli, usnadňuje klientům výběr z různých dostupných služeb, neboť je toto ocenění zárukou důvěryhodnosti a kvality. To zní skvěle. Děkuji vám za všechny informace. Děkujeme, že jste zhlédli první sérii. Chcete-li vidět podobný obsah, odebírejte nás. Naše další série bude již brzy k dispozici.
budeme se zabývat vašimi možnými dotazy ohledně dne výkonu transplantační procedury. Těšíme se na vás na klinice vlasové transplantace FIDE.